Jetzt sagen wir mal etwas. Schöne Grüße aus Tschechien. Sag's einmal. Okay. Jetzt? Ja. Schöne Grüße aus Tschechien. Daumen hoch. Čapek, Čulku, super gas! Ahoj, netrefil stát a opět, dámy a pánové, na prvním místě Staničevský opět, nádherný průjezd Čoukem. No a Hel se snaží začátit v tom, protože se mu podařil stát. A to, že je zde poprvé s takto silným stylem a kotlina je opravdu náročná, teda už teď ukazuje vrceské výkony. Krásný průjezd. Krásný průjezd. Ford Fiesta. A jeho Joker se propadne za polského jezdce Staničevského. Jak to dopadne? Tady to možná vypadá lépe pro polského závodníka. Ještě jedno! Wow, letí Váličky! Ja. Ja, knapp. Ja, ganz knapp, gell? Das war schade. Aber wieder ganz. Máme ostartováno, toto byl velice vyrovnaný start a co nám přinese první provál, je tam do Šenice a je tam dokonce jedno auto přepočené. Další kontakt. Souboji. Netrefené brzdy a je všechno úplně jinak. 20 pedalů a třetí se směje. A tím třetím je Alexander. To dopadne, tam to bude možná ještě těsné. A Schwarzschild to ale nemá, tak snadné vůbec, možná netrefí brzdy. Je tam vždy na pozadí jedna Špitaler. No, tak postavat průběh víkendu, podání tento... Hlavně to umožnili a kluci to dali dohromady, ale jinak jako já se bavím, je to super. A ještě je zásadní, že ty na prvním místě celkem spokojivý je to tak. Frankenberger, Špitaler a Schwarzschild. Týmu, hlavně klukům, který na tom zamakali. Nice Wozzeck.
Nosko. Stajliša, Alex Heller tam Werner Göschler si bere první místo, zatímco Zdeněk Stenševský nám utíká do žoutru a bude nahánět své dva soupeře výkonnější strojníků. Rána Bourda, veliká bourečka, Enter střešel okamžitě výjezd. Auto, jak je poškozeno, ale hlavně to, že Alex Heller měl tvrdou nehodu. Divize polského mistrovství. Společně Petrovna. Nádherná dvojice krásných historických speciálů. Lucie Pěkné a Michal Zemák. Tak to přesně mají vypadat historické speciály. Máme sledováno. Tak to nám přinese první pravá. Tam je to tlačenice jako blázen. Luděl drží za sebou zkušeného Leoparda, který... Wow! To bylo hodně, ale hodně s tím naším čapkem. Takhle to zkouší zvenku a bude souboj úspěšný. Ne, Čapek tam pohlídal vnitřek. Šachovnice a Lukáš Krotil. Michal Koutný na druhém místě a tady ještě souboj v posledních metrech. Čapek! Ještě s lehkým kontaktem s Bernatíkem. Das neue Kennzeichen. Tady možná asi Jiří Štěrba neměl v plánu věčenky a Jiří Štěrba útočí čelky na Niko Stachelberga. Za Jiří Štěrbou. Štěrba to zkouší zleva zprava. Na druhém místě český jezdec Jiří Štěrba. No a třetí je kdo? Super Cars 1600. To si zkrátilo motor, vole, na to. Ano, startováno. Opět velmi vědomé starty. Uvidíme, co nám přinese první pravá Štrobl na prvním místě. Útočil rychlé, dychtivé soupeře. Alexander Štrebl, pardon, Marcel Štrebl. Krásný těsný souboj. A teď tam vede útok. A vypadá to, že bude úspěšný. To je každý souboj. Bok po boku a Štrebl musel sundat. Ale ten tam vlétl a naopak netrefil brzdy. Opět se nám to tam vrací. Štrebl je zpátky, Kajne ten druhý. Wilhelm Joku a zpátky.
souboje s Ráchelem. Takhle šťastný souboj s Kontákem. Oba se nám tam střetli, ale jo, žil z Jokeru, ale pořadí zatím bez změny. Marcel Štrebel na prvním místě, ale vůbec to nemá lehké. Stejný pokus na stejném místě od Kajnera. Ale to je zlo! Teď nám to do Jokeru vlézli. To je tvrdá rána Jokeru. Právě Štrebel má poškozené auto a musí ho odstavit. Pavel Steiner tam proletl okolo Vaška Nachádala, jak kdyby stál. Tam ten rozdíl rychlostí byl obrovský. No a selhání stroje Pavla Steinera. Pavel Steiner nám odstavuje svůj vůz nárazem do bariéry, protože odstavený stroj Pavla Steinera nedovolil pustit auto až úplně navenek. Ich glaube, da ist irgendwo die Spurstange kaputt. Der haben wir gerade weitergefahren, gell? Ruckzuck da drüben, den Eck, gell? Keine Chance mehr gehabt mit dem Lenken, gar nichts mehr. Taký respekt. Wow. Gratulace. Werner Gürschler. Nejcennější kov, a sice vítězství z této nádherné legendární trati. No, koukám, že Zbigněv Štejnek jezdí auto.